Děkuji mnohokrát, že jsi udělal čas, Václave. Rád jsem si udělal čas, navíc jste přivezli koláče a nanuka, takže jako to. To díky Janičce, která tamhle sedí za tou kamerou. Je téma, které jsem od tebe slyšel už před lety, přijde mi to téma nesmírně důležité a přijde mi, že zatím je opomíjené, ale že velmi přijde ke slovu. To je téma určité odolnosti. Ty jsi používal a používáš výraz resilience. Co to prosím teda je? Resilience je termín, na který bychom si měli zvyknout a já se i bojím, aby se to nestalo modním slovem za čas. Resilience je dynamická odolnost. To znamená, my buď to máme tu statickou, že je prostě betonový bunkr, který neprorazíš a ten máme představu, že ten je odolný. Jo? Ve středověku naopak takovým systém, takovým jako synonymem odolnosti bylo paví péro, protože vypadá a doroste. A tohle je jako docela důležitá věc. Na pojem rezilience my se můžeme dívat z hlediska několika teda různých disciplin. Původně v ekologii to znamenalo to, že vyhoří les a vyroste nový les. To znamená ekosystém, který má schopnost se obnovit po nějakém zásahu, jo, což teďka po tom covidu, nebo já nevím, po migrační krizi, nebo ekonomické krizi je prostě docela jako důležitý, tak ten má vysokou jako rezilienci. Pak se hodně uvažovalo o rezilienci klimatický. To znamená, přijde hurikán, srovná město v Texasu, za jak dlouho to město vyroste a zdali vyroste prostě vůbec. Potom Japonci, kteří ten termín hodně teda používali, přišli na pojem rezilience po zemětřesení. Znamená, přijde zemětřesení, srovná zase část japonského pobřeží a za jak dlouho ty lidi jsou schopní obnovit. A to nejenom to město, ale taky vztahy, instituce, chodit do školy jako předtím. To znamená, na výraz rezilience my se doopravdy můžeme dívat z celý řady hledisek. A začíná to hlediskem možná vnitřním, psychologickým. To znamená, jaký člověk je psychologicky prostě rezilientní. V Rakousku, v Bavorsku, v některých školkách se prostě měří míra psychické odolnosti těch malých dětí. Jo, to znamená adaptace na stresy, dejme tomu, schopnost s nima zacházet. Jo. A podle toho ty děti jsou prostě vystaveni určitému programu, který není vůbec nějaký prostě hrozný. Jo, jenom jim prostě dodáváš sebevědomí nebo je učíš prostě nějaké věci. A děti mají do života dobrý vztah v rezilienci. Já když projdu základní školou, že jo, tak mám pocit, že hodně z těch dětí vlastně nemá rezilienci skoro žádnou. Jsou to děti z Bavlnky, který nejsou zvyklí fyzický práci, nejsou moc šikovní, nejsou moc chytrý. Ne, že by nebyli přirozeně chytrý, ale protože se práci vyhejbali s mozkem, že jo. A jsou to děti, které se hůř pohybujou, než se pohybovaly generace prostě před nima. Jo? A to je jedna věc. Ale pak se jako dá jít dál, že jo. Je rezilience komunit. Za jak dlouho si komunita pomůže sama a obnoví sebe sama. Třeba v New Orleans po Katrině se ukázalo, že nejvíc rezilientní byla vietnamská komunita. Uhum. No proč? Protože to byli lidi ze Saigonu a z okolí, byli zvyklí na válku a byli zvyklí si pomáhat. Jo, to znamená, přišla Katrina, rozprášila je, ale dobrovolníci, a byly to zajímavé, jako celá věc, byli to dobrovolníci, kteří měli oporu u svého faráře prostě. Jo? To znamená, ta společnost byla organizovaná ne na té úřední bázi, ale nad té, jako řekl bych, ušlechtili, nad osobní prostě bázi. Jo. Si udrželi, prostě si zapsali, kam ty lidi prostě odešli a když se situace zlepšila, tak je pozvali naspátek. Stejní dobrovolníci prošli tou komunitou a zjistili, co kdo potřebuje, zejména starý lidi. A nejenom co kdo potřebuje, to je zase ten takový ten český jako způsob, co mohou získat, jo. Ale taky, co můžeš té komunitě poskytnout. Jo, to znamená, starý lidi si neopraví střechu, ale pohlídají ti děti. Výborně, takže hlídají děti a my mladší zatím opravujeme střechy. Jasně, něco takového. A děti jsou spolu, vznikají zase vztahy, navzájem se potřebujeme, navzájem si pomáháme, máme důvod a radost se znovu vidět. Ano, a děti zároveň vědí, jak je to důležité si takhle pomáhat. A vidí to v praxi, na příkladech, na tom, že to takhle funguje. Ano, ano. Každý má svoji hodnotu, každý je jiným způsobem nepostradatelný v té skupině. No.
A teďka v tom New Orleans ještě došlo k tomu, že se vrátilo tolik Vietnamců, že prostě farář se sebral a šel na elektrický podniky a říkal, helejte se na nás 60% naspátek, zaveďte nám elektřinu. Tak jim zavedli elektřinu jako do jedné z prvních čtvrtí. Uh-huh, jo? A pak ta zpětná analýza ukázala, že málo rezilientní byli hodně bohatí lidi, protože si mohli dovolit odejít kam chtěli, a málo rezilientní byli hodně chudí lidi, protože prostě byli rozhádaný, bylo jim to celkem jedno, neměli prostě vztah k tomu místu. Tak to je příklad jako rezilientní komunity. A teďka si představ rezilientní zásobování vodou. Jo? A jsme u toho, nebo potravinama, nebo čekoliv jiným. A v podstatě se bavíme o zálohování. To znamená, máš jeden zdroj, jo, dejme tomu prostě vodovod jako co jiného, pak máš druhý zdroj a to je třeba nějaká studna, okolí málo využívaná hydrologický vrt nebo místo, kam si prostě pro tu vodu můžeš dojet. Jo, anebo energetická rezilience, to znamená, existuje, zatím u nás to v Čechách moc neexistuje, ale hodně se na tom pracuje, komunitní energetika, jo, jak to popsat, no, soused má fotovoltaiku na střeše, jo, a může mi dodávat přebytky. V téhle chvíli nemůže, protože prostě díky velkým monopolům za to předání, já bych zaplatil asi 2,5 koruny za kilowatt hodinu nebo něco takového, zatímco když jde plyn z Ruska, ze Sibiře, tak za stejné množství energie zaplatím korunu. Jo. To znamená, tomu zase brání ta legislativa, která na tohleto jako zatím nedbá. To znamená, vždycky je jako dobrý mít ten plán B. Teďka se ukazují slabiny po tom koronaviru, že jo, tý strategie just in time, to znamená dodávat všechno na čas, koncept, který vzniknul hlavně v 90. letech, spočíval v tom, že mít velký sklady je nepraktický, mít velký zásoby je nepraktický, musíš mít skladníky a já nevím, co všecko. No jo, ale teďka některé továrny prostě slíbily novým dodavatelům, že jim zboží, a to se jedná třeba o čipy, nebo o křemík. A nejenom takhle složitý věci. V Evropě najednou v zimě nebylo možné koupit běžky. Končí dodávky bicyklů. Najednou jako člověk má pocit elementární věci jako z materie, na kterých není, co by mělo být kompletováno z celého světa, a nejsou. Dobíhá nás to kompletně. Ono je to tím, že vlastně ten systém, já to říkám systém dobrého dne, funguje dobře, když třeba spotřeba roste o 5% nebo klesá o 5% a jak je to vejš, tak ten systém už se vlastně celý rozkmitá. Jo? A to rozkmitání systému velice pravděpodobně nás bude čekat zhruba jako za 2 roky z hlediska energetiky. Uh-huh. Jo? Já jsem teďka zase v nějaké další energetické komisi. Moc tomu nerozumím, ale dívám se jako kolem sebe a začínám chápat ten obrovský problém, do kterého my se ženeme. Pomalu mám pocit, že to bude pokračování covidové krize, takový jako bezradnosti, jo, tápání, co máme dělat a podobně. Teď musím skočit do řeči, jsi v energetické komisi a moc tomu nerozumím. Vysvětli, za koho tam seš, co tam posuzuješ, aby to nebylo, udělá se nějaká komise, tam se dají nějací lidi a ti tomu nerozumí a vyjadřují se. Tvá skromnost tě zdobí, ale tady je dobré jako dát kontext. Stal jsem se opět členem obnovené Pačasovy komise, přestože energetice moc nerozumím, ale možná, že něco málo vím o tom, že ta energetika je sociální silou, že ovlivňuje, jestli ji máš a jestli je laciná, nebo vlastně není. A doopravdy po odstavení těch německých jaderných elektráren a teďka po tom rychlým jako útlumu těch uhelných elektráren se celá Evropa začíná posouvat do energeticky nestabilní pozice. Uhum. Jo, mnoho energetiků z toho začíná mít ne hrůzu, ale vážné obavy. Jo, projevuje se to tak konkrétně v české energetice, že jo, tak tam vždycky platilo konkurenční prostředí, ale teďka ty lidi mnohem víc cítí potřebu se vůbec jako domluvit, protože ten problém může být hodně velký. V čem může být ten problém velký? Že může být málo energie a že nejvíc energie skoupí Němci, protože jsou jako nejbohatší, a že budeme posléze kupovat plyn nikoli od Rusů, ale od Rusů s německou přirážkou, jako kupujeme mnoho prostě jiných věcí, a že bude panovat, podobně jako jsme to viděli v tom covidu, což je jako dobrá situace, řekl bych, modelová, že dojde k tomu státnímu egoismu, kdy ty státy se navzájem příliš jako podporovat nebudou. Takže ano, jo, tak jsem chtěl říct, jakože do budoucnosti,
prostě energetická rezilience spočívá v tom, že máš víc zdrojů, odkud můžeš brát. A typicky pro případ České republiky jsou to malý alternativní zdroje, kterých je hodně, to znamená zejména fotovoltaika, která vychází doopravdy nejlíp ze všeho teda. Případně, že můžeš i dodávat tomu sousedovi, až se to legislativně upraví. A k tomu potřebuješ nějakou velkou centrální energetiku, a to je energetika jaderná. A navíc, jako, jo, oni se ukazují věci, které vypadají na první chvíli jako absurdně, že já jsem celý život v nějakých ekologických iniciativách a hnutích. Jo. Ale v okamžiku, když chceš spalovat štěpku, to znamená dřevní biomasu, to, co roste v lese, tak do budoucnosti budou její dodávky natolik kolísat, že to potřebuješ kompenzovat buď to odpadem nebo uhlím. Jo, to znamená proto, aby se mohla udržet, jo, řekl bych taková jako srozumitelný a dobrý chod a nakonec i ekologické energetiky, tak musíš mít nějakou určitou minimální těžbu uhlí. Já jsem si teď poznačil slovo atomizace versus chci aspoň částečný úspěch všech. Vlastně, jestliže velcí hráči na energetickém trhu chtějí atomizovat, to znamená sami mít rozparcelovaný, rozdělený systém distribuce energií, aby zkrátka všechno končilo u nich, tak v tuto dobu je to pro ně samozřejmě biznisově a výnosově nejlepší, ale ve chvíli, kdy ten systém začne celý být nejistý, tak i pro ně nastane velmi dramatická doba. A pro nás jako obyčejné spotřebitele, malospotřebitele elektřiny, je zase mnohem výhodnější mít ty ostrovní systémy nebo poloostrovní systémy, kdy částečně jsme napojeni na sebe, částečně jsme napojeni na obecnou distribuci. A v tu chvíli pak bude i pro toho velkého monopolního dodavatele energií efektivní, když i nám se bude docela dařit, protože my pak budeme schopni jednak absorbovat třeba nestabilitu množství energie v distribuční síti, budeme schopni ji doplňovat vlastními zdroji a tak si najednou tím, že si navzájem pomáháme, prosperujeme všichni. Ale k tomu musíme dozrát, k tomu nás musí dovést okolnosti. Velké firmy tohle to vědí už dávno, jo, protože vědí, že pokud se začne hroutit základ společnosti, začnou se hroutit jejich zisky. Jo, to znamená, pokud ta firma není vyloženě predátorská a nejsme ve stádiu toho hodně primitivního kapitalismu, tak se doopravdy jedná o to, ať mám radši ten zisk o něco málo menší, ale stabilnější po dlouhou dobu. Ono to souvisí už jenom s tím, že pak musíš propouštět lidi a ty lidi pak odejdou a už ji nikdy nezískáš naspátek například. Ono tam vlastně i funguje to, že nejlepší spotřebitel je člověk, který má pocit bezpečné budoucnosti, takže se zas tak moc nebojí utrácet. Ono se velmi zajímavě ukázalo, jak i během covidu jeli až téměř s takovým tím systémem opravdu rozprachu peněz na pomoc a na podporu lidem, kromě jiného nejenom v tom, aby si pomohli přežít tu těžkou dobu, ale aby taky tím, že budou investovat, nakupovat, roztočili tu ekonomiku, která začala zadrhávat a začala se zpomalovat. A ono se ukázalo, že vlastně po celém světě lidi ty peníze, které jim šly na pomoc, většinou šetřili a utráceli do investic. Obrovský boom realit u nás, který se nepotkává s žádnou logikou trhu. Nárůst cen akcií ve chvíli, kdyby podle zákonu ekonomiky akcie celosvětově měly padat. Protože všichni ty peníze chtějí hlavně někam uchovat něco, kde věří. Věří, a teď jsme u dalšího důležitého pojmu ve spojení s těmi nejistotami a s tou odolností věřit v něco, kde věří, že ta hodnota do budoucna uchovaná bude. Nehle, určitě máš pravdu. Existuje pravidlo, jehož jméno jsem zapomněl, a to spočívá v tom, že v okamžiku, kdy naleješ do ekonomiky velké množství peněz, tak doopravdy rostou i ceny těch akcí. A je to proto, že nakonec banky a velké korporace vědí, že většina těch peněz skončí u nich. Jo. A musí je někam, prostě musí za to něco koupit, co bude mít aspoň nějakou dobu, prostě nějakou jako další cenu. Ale je to takový určitý projev zoufalství. Pojďme se vrátit ale k té rezilienci ještě. Jo? Já myslím, že důležitý pojem je rodinná rezilience. A ta rodinná rezilience to spočívá v tom, že máš doma ty zásoby těch potravin na těch 14 dnů nebo na ten měsíc a že ty, už jsme se o tom bavili mockrát, a že ty nový potraviny takhle strkáš za ty starý a vlastně furt to jako recykluješ. Kolega, který si přečet knížku, na který jsme spolupracovali, to znamená ta ruka noci podaná, to znamená o rodinné připravenosti, říká, hele, se nám ta knížka hrozně pomohla, i teda ještě s dalším kolegou, a to ne proto, že by nám teda řekla, jak se ta krize bude vyvíjet, ona si vyjela totiž jinak, než to čekala, byla jako pomalá, laskavá, byla jako dlouhodobá, ale my jsme si v hlavě
prošli tu cestu, co když se společnost radikálně změní, co když prošli jsme si alternativní způsob jako života, takže v okamžiku, kdy nastala krize, tak říkali, no tak my jsme se usmáli, to jídlo jsme měli doma, nemuseli jsme, neměli jsme stresy, měli jsme doma nějaký peníze prostě, jo, kdyby náhodou přestali jít ty bankovky a věděli jsme, že můžeme odjet někam na chalupu nebo někam, kde bude aspoň voda a teplo. Jo, takže ono, o tomhle my se bavíme, o krizích, nebo já jsem se vždycky snažil o těch krizích bavit způsobem, aby k ním nedošlo. Jo, a on je to údajně i postoj starého zákona, že ty proroci prorokují neštěstí proto, aby k němu nedošlo. Plašit v době klidu, nebo lehce zneklidňovat v době klidu, abychom byli, nepodlehli iluzi, že všechno je v pohodě, všechno bude dobrý. No, pořád. Ano, jenže za dobu vlastně koronaviru, že jo, došlo k tomu, že ty lidi byli tak vyplašený, že mělo cenu začít uklidňovat. No, a v době krize naopak tišit neklid. No. Tam to je to střídání těch pozic. Že? Takže mně se poprvé v životě stalo, celý život mě považovali za katastrofistu, ale v době krize mě jedna ctěná organizace napadla s tím, že šířím klid jako doopravdy. Jo, jako. Tam je už jenom krásné slovy, byl jsem napaden, že šířím klid. Jo, protože aktivisti se právě domnívají, že má cenu vlastně tím asi burcovat, ale my všichni sneseme jenom určitý množství stresu a dál pak už všechno do ostatní odmítáme. A ono i to burcování má smysl do té doby, dokud ta akce se nedá do pohybu. Pak přece už je třeba koordinovat třeba a zase jo. Změnit. Já myslím, že v dnešní době hromada lidí už přeplá na ten styl, že už to nejsou schopni absorbovat a říkají, to je zase nějaký magor, který zase všechny leká, kdo ví, jak to bude. A hledíme si svýho, jakože to je. To se dotýká nejistot. Jeden velmi zajímavý průzkum ve Spojených státech v době krize ukázal, že Američani si běžní jako občané si velmi stěžovali na kvalitu života, kterou považovali, že jde dramaticky dolů, a až do chvíle, než jim ekonomové ohlásili, že už vidí dno, že už ví, kam to níž nepůjde. A i když ještě třeba týdny klesala kvalita života, lidé už subjektivně říkali, že už se jim žije líp. Že viděli konec. To, co je nejvíc děsilo, nebylo to, že mají problém zaopatřit si komfort, na který byli zvyklí, ale to, že neví, kam až hluboko to propadne. Ta nejistota byla děsivější než ten nekomfort. To s tou reziliencí přece souvisí velmi úzce. Tohle bylo i za covidu. Tohle to říkalo velké množství lidí. Říkalo, nám se vlastně nic neděje zvláštního, ale nevíme, co bude s náma. Nevíme vlastně, co bude dál. Já nevím, jestli proti tomu existuje nějaká obrana jiná než nějaký optimismus. A nebo spíš, jo, je to právě ta rezilience, že projdeš tím požárem, jo, projdeš tu depresí a zase seš schopný se zvednout. A teďka, jaký jsou ty psychologické mechanismy toho zvedání? To je taky jako docela jako zajímavá záležitost, těch návodů je hodně, jo, ale v zásadě je to, že ty vidíš klady té situace. Mm-hmm. Jo, já ty klady situace vidím každou chvíli. Protože furt jsem v literatuře 19. století nebo 18. nebo předtím a čtu si prostě o hladomorech, o poměrech, jo. Čtu si o tom, jak bylo zvykem ještě koncem 19. století, když lidi dostali mzdu na třeba jako v menší vesnici, tak líbali ruce správci, jo. Úplně na to koukáš jak blázen vlastně, jo, a není to tak dlouho. Nebo jsme psali teďka monografii o obci Srbsko, teda v Českém krasu, tam elektrifikace přišla po roce 1930, jo. To není zase tak dlouho, že jo. A jo, to znamená, vidíš, že stále se nám daří prostě velice dobře, teda i ve chvíli, prostě kdy máš pocit, že stojíme na pokraji katastrofy. To znamená, ano, součástí rezilience je vidět dobrou věc. Uh-huh. Součástí rezilience je nesledovat příliš mnoho zpráv. Uh-huh. Velmi dobrý je, pokud dokážeš na hodinu až dvě vypnout a dělat něco jiného. Jo? Třeba sledovat nějaký dobrý jako pořád nebo tak. Mně hodně pomáhalo, nebo hodně se mi líbilo dokumenty BBC třeba o hudbě, že ta hudba je prostě krásná, jo, a je to zajímavý, jo, takže se najednou prostě dostáváš vlastně do jiných světů a potom pochopitelně to, co je nejhorší, ten pasivní způsob k životu, že ráno si řekneš, dnes je jako divnej den, zůstanu ještě chvíli ležet, tak ležíš do 10, jako se to stávalo některým mým známým a cítili se ještě hůř v těch 10 hodin, jo, no
a takhle to šlo den za dnem. To je krásná věta. Povinností dítěte je hrát si a dospělý člověk nemá zapomínat, že má v sobě dítě. Že jako povinností člověka celý život má být aspoň chvíli si hrát, vypnout z toho pocitu, musím, měl bych, určitě by se mělo, ale opravdu mít chvíle aspoň koukání na dokument BBC o hudbě. Přepnout jiné téma. No ale pak jako já jsem začal rozumět třeba roli koníčku. Mm-hmm. Konkrétně za toho socialismu, kdy každý člověk měl prostě koníček. Jo, každý druhý kluk sbíral známky nebo prostě něco podobného. Protože u těch věcí, u známek máš pocit, že jsi v kontaktu s celým světem. Tehdy to nebylo možné. U koníčku máš pocit té kreativity, něco jako vytváříš a něco ti víc či méně prostě jde, ale už jenom ten kontakt s tou kreativitou je vlastně jako velice jako dobrý. Takže to už jsou potom takový ty psychologicky, nechci říkat triky, ale prostě návyky, jak zvládat svoji osobní rezilienci nebo prostě rodinou. Jo? Ale my můžeme jít dál a ona je rezilience zdravotnictví, že jo? Ona je rezilience, jak jsme se vlastně o tom bavili, té energetiky, vody, je taky vojenská rezilience, pochopitelně. Uh-huh. A tady je nejdál Izrael. To je hrozně jako zajímavý. Izrael, když vzniknul, tak si byl vědom od samého začátku, že bude neustále napadaný, že bude neustále prostě v nějakém poloválečném stavu, neli neustále, tak každých vlastně několik let. A od samého začátku si Izraelci uvědomili, že nesmějí obětovat takový ty osobní svobody. Uh-huh. Jo, to znamená, oni se snažili vytvořit si rezilientní systém, který umožňuje i nadále ten důstojný život, takový ten demokratický. Jo, protože dneska, kdyby, já nevím, měli teroristi někde prostě zaútočit, tak hned to policie začne sledovat a já nevím co všecko a ty vlastně pro pocit bezpečí odevzdáš část svých osobních svobod, to znamená část svého dobrého života prostě a vlastně přijdeš o to. Takže to je rezilience jako vojenská. Pak z hlediska rezilience se ukázalo třeba na to, ono není rezilientní. Jo? Protože třeba Němci si outsourcovali dopravu. Uh-huh. Jo? Takže u soukromých dopravců. Soukromých dopravců, jo, a často nejlacnější jsou ty ukrajinští dopravci. A Bundeswehr jednak velmi často nefungoval a hlavně byl velmi snadno znehybnitelný jen tím, že nepřítel jakýkoliv by byl schopen infiltrovat tady tyhle ty soukromé dopravce. No nebo by prostě nepřijeli, že jo, no. Nebo jo, něco takového, jo. Takže ukázalo se, a já si myslím, že to ukazuje u testů bank a u vojenských cvičení, že je doopravdy ten scénář z toho dobrého dne, to znamená, ty naplánuješ problém do té výše, aby šel řešit třeba s problémem. Ale když máš scénář špatného dne, tak tam už neplatí vlastně skoro nic z toho. Jo, a musíš se vrátit k té osobní rezilienci, pokud to jde teda. A jak vypadá, že jo, jak vypadá osobní rezilience nebo komunitní rezilience panelového domu? Protože to je nejčastěji tohleto, nebo jedna z nejvíc diskutovaných věcí jako bezpečnostních. Jo? Vždycky ten panelový dům se bere jako nejvíc zranitelný. Uh-huh. Vůbec to nemusí být pravda. Jo? Naopak, jako při dobrý organizaci se to zvládá. Jak? U vchodu je stůl a tam jsou nějaký dva prostě chlapy a dávají pozor na každýho, kdo jde dovnitř a kdo jde ven. Dům má svý nějaký krizový, prostě nějaký krizový vedení a ví, co která partaj potřebuje. A co která partaj umí? To už souvisí s tím, jak jsme se bavili na začátku. No. Pak je nutný zorganizovat záchody, takže se vykopou záchody a většinou se můžeš propojit s nějakým domem prostě vedle, jo, a domluvit se prostě, jak se tyhle ty věci, kde se vlastně udělají, že jo. Uh-huh. Jo? Pak vzniknou nějaký ty dobrovolníci, který se třeba starají o dodávky vody. Jo, neříkám, že je to optimální, ale chci říct, že i v okamžiku, který by nám připadal prostě zoufalej, to znamená nějaký velký blackout prostě jako ve městě, takže se dá zacházet aspoň nějakou dobu tímhletím komunitním způsobem i v tak zdánlivě zranitelných prostě objektech, jako jsou prostě panelový dom. Ty jsi mluvil o těch typech té odolnosti, té rezilience. Mně se vybavila samozřejmě, a myslím, že spoustě dalším lidem, knížka Nassima Taleba Antifragilita. A najednou teda tím
aktuálním aspektem tohoto tématu je, že se ukazuje, že ta oddanost té tvrdosti, že ten systém musí být hlavně tvrdý, robustní, nemilosrdný, tvrdě funkční, že není příliš odolná, že není schopná se příliš adaptovat tahle ta podoba té společnosti. To znamená, ať už si myslíme o změnách, které se celosvětově spustily jakkoliv a cokoliv si o nich myslíme, tak je nezvratné, že systém fungování před rokem 2020 pokračovat nebude. To už v mnoha ohledech, ne teda jakože ve všem, ale v mnoha ohledech. Mnoho firem začalo už přemísťovat svoje filiálky z Asie zpátky do Evropy nebo do Spojených států, což do té doby bylo považováno za nesmysl, protože je to iracionálně drahé, říkali. Teď už tady tenhle proces nastal a x států začíná vnímat taky, že ta přísná direktiva najednou přestává být efektivní a ve chvíli, kdy šéfové vlád sami vůbec netuší, co se bude dít a co mají dělat, tak se to obrací proti ním, protože celý národ je má za pitomce. I když mnohdy je nespravedlivě, protože fakt nikdo nevěděl, co se bude dít. Jo, chaotické doby mají chaotická řešení, což jsme poznali vlastně taky. No. A vlastně to zažíváme ještě teďka se to děje. Jak bych mohl, jestli si to můžeme dovolit zkusit teďka nějak jako formulovat, jak bych mohl jako myšlenkově přistupovat ke svému životu, tedy mé osobní fungování, z hlediska toho, abych měl vysokou pravděpodobnost té mé odolnosti v mém životě. Jedna věc je ta praktická rovina, že teda budu mít potraviny, rezervní zdroj energie a podobně, ale je tam hrozně důležitá ta rovina, jak přemýšlím, jak přistupuji ke vztahům, k lidem kolem sebe, ke společnosti. Takové základní techniky jsou dvě. První základní technika je taková, že každý den uděláš něco nepříjemného a pokud možno s lehkou myslí, jo? Pokud možno s úsměvem. Prostě naučíš se pracovat s nepříjemnostmi. Část problémů té mladé generace, podle mého názoru, spočívá v tom, že nepracují s nepříjemnostmi. Berou to jako v prusy, známe to všichni teda. Druhá taktika je taková, že buď to odložíš spotřebu, anebo si odpustíš něco příjemného s tím, že si to třeba dopřeješ druhý den nebo prostě později. A tohle není nic nového. Tohle jsou v podstatě, na tomhle tom byly založeny středověký mnišský řády nebo prostě něco podobného. Jo? A je to proto, aby tě nevyvedli z míry takový, řekl bych, ty drobnosti praktický vlastně každodenní. Mnohem horší už je zvládat to, když seš dny, týdny prostě zavřený v jedné místnosti prostě s někým, s dětma, který se nudějí, že jo, nebo něco takového, tak tam si myslím, že je nezbytný někam prostě někam unikat teda na nějakou vycházku, někam na střechu, nebo prostě vlastně kam to jde, nebo prostě dělat v tu chvíli něco trošku opačného. A jak ve společnosti, v komunitě? Začít se třeba v tom paneláku, nebo ve vesnici, nebo v sousedních domech aspoň seznamovat? Dobrý den, já jsem Petr Horký, já jsem tady, bydlíme vedle sebe 10 let. Co kdybychom si řekli, co jsme kdo zač? Budeme si povídat, to bude fajn. A teď každý z nás to skřípe někde v puse, ale pokud to nebudeme vědět, tak jsme neschopni spolupracovat, když nevíme, co jsme zač. Klasicky tohle to začíná tak, že lidi jsou sezvaný do nějakého místa, že jo, do nějaký prádelny nebo tak, jo, a stačí, když řeknou, já jsem ten a ten z 6. patra, jo, a dělám to a to a zajímá mě vlastně ty a tyhle ty věci. Jo, takže stačí, když ty lidi vykročejí vlastně z té anonymity a vědí o sobě. Já se musím přiznat, bydlíme na vesnici, tak od vidění se známe všichni možní, ale my jsme 8 let náplavy, nenarodili jsme se tam. A já každý rok si říkám, letos v létě to udělám. S holčičkama našima namalujeme zvadlo, pozvánku, nahážeme to sousedům do schránky a řekneme, v sobotu ve 2 bereme bábovku a pomazánku, jdeme si sednout k rybníku, přijďte taky, ať se seznámíme. Normálně jsem to ještě ani jednou neudělal. Sám sobě se divím, já extrovert, do jisté míry často i bavič a tahoun společností, furt jsem to neprovedl. Mám kamaráda, kolegu, jmenuje se Samir Gandesha, je to učitel filozofie na Simon Fraser University ve Vancouveru a původem on je Ind,
ale z Ugandy, on tam tady jako Idi Amin vyhnal, že jo, ty indický obchodníky. A tenhle ten Samir Gandesha ve Vancouveru každý rok organizuje společné bruslení. Prostě na té ulici oni udělají prostě nějakou přehradu, nechají tam zmrznout prostě jako led, jo. A jako komický, ale zároveň jako, řekl bych, výmluvný je to, že to organizuje INS Ugandy, bruslení teda, protože je prostě ze své komunity zvyklý, že ty lidi se mají znát. Teda, To je totiž zajímavý. Na Kubě, kdekoliv na světě s tím nemám nejmenší problém, kde ten komunitní život existuje, ale vlastně mě dělá problém přelomit takovéto právě evropské zase atomizování společnosti. Žijeme si na svým. A nemám tu potřebu. Nechci se izolovat, ale mám problém to překonat. Tím se dostáváme k důležitému bodu, protože se ukazuje, že jedinec není schopný přežít a že přežívá jenom komunita. Jo? A to je doopravdy jako podstatný, taková jako základní věta v mnoha knížkách a v mnoha příručkách. Jo? To znamená, doopravdy cílem je vytvořit tu komunitu. Tak já to letos přelobím. Letos uděláme zvadlo, aby jsme se poznali. Další poznámka, kterou jsem si udělal. Atomizace jsme si řekli. Odolnost materiálů. Lorenz González napsal knížku, která se jmenuje Umění přežít. A on jako záchranář tam velmi zajímavým způsobem rozepisuje, co se děje v hlavách lidí, kteří se ztratili, spadli s letadlem, ztroskotali s lodí. A že tam je takové to stádium totální paniky, stádium iracionálního opření se o vlastní vědomosti, ve kterých člověk většinou selže, do vědomosti nebo dovednosti. A až když člověk jakoby dopadne na to dno, tak teprve v tu chvíli buď umírá, anebo začne fungovat. Ano. A teď je otázka, naše společnost snad bude nějak proočkovaná třeba, začne ustupovat choroba, neobjeví se nějaká další nebezpečná mutace a my se začneme vracet, ale kam? Ono už se nedá vrátit tam, kde to bylo v roce 2019. Já myslím, že nám tohleto život ukáže sám. To znamená, řada lidí bude mít pocit, že se můžou vrátit teda a budou se vracet. Ve skutečnosti ale třeba ty ekonomické dopady toho covidu, to možná pocítíme za rok, za dva. Já za nevím. Pět, za deset, kdo ví? Prostě za nějakou dobu teda. A to znamená, vždycky máš skupinu lidí, která je poměrně velká, který ignorují nebezpečí vlastně. Jo, a ta přestávají ignorovat nebezpečí v okamžiku, kdy se objeví dvakrát až třikrát za sebou. Tady ten průzkum byl dělaný u povodní a ukázalo se, že jedna povodeň s komunitou neudělá vůbec nic, druhá už je podstatná a třetí už berou, jakože ten svět se tímhletím způsobem chová. Proto možná mělo význam. Ono to blbý takhle o tom mluvit, že se ty vlny toho covidu několikrát vracely. Jo, že jsme si prožili jakoby ten návrat už do normálu a ono vlastně furt ještě ne. Že jo. Teďka taky, že je konec května, prožíváme ulehčení, kdo ví, co budeme prožívat v září teda. Jo. Takže já jsem vděčný teďka za ten mezičas, že jo. Ale taky vlastně jako nevím. Přitom všem tisíckrát omílané téma, vlastně ta krize, o které mluvíme, pořád je k nám nesmírně milosrdná. I s tím, že zopakovala ty vlny, abychom si nemysleli, už je to pryč, neexistovalo to, smažeme to. I s tím, že to přišlo zpátky, ale i s tím, a pro boha nechci zlehčovat žádné úmrtí, žádné rodinné ani firemní tragédie, pořád nás to tak jenom jako plácá po zadku a říká, zapomeň konečně na ty neměnné jistoty, připusť vliv času, vývoje a změn, a začni se na ty změny chystat. Přijde mi prostě, že je nezbytné tu nejistotu do života pustit. Zapomenout na to, že jakkoliv robustní systém ochrání všechny přede všemi. My jsme tu nejistotu, jo, anebo možnost smrti začali vytěsňovat někdy okolo roku 1960. Uhum. A celou tu dobu jsme ji měli. Celou historii lidstva jsme s tím byli konfrontovaní. Já bych měl tendenci to dávat už někam k vědecko-technické revoluci. Pletl bych se. No byla první světová válka, byla španělská chybka, byla ekonomická krize. Jo. Tam byly sotva pár let klidu, jo, jako, jo, to znamená třeba roky 22 až 31, nebo jo, desetiletí klidu tam vlastně bylo. Takže tahle situace, ve které jsme, je situace normální lidská. A od těch 60. let, tam jsem tě přerušil, ty jsi chtěl něco pokračovat? Od těch 60. let neustále roste
blahobyt minimálně teda západního světa nebo rozvinutého světa, roste počet lidí, kteří navštěvují vysoké školy a roste množství manuální práce. Když se podíváš na ty grafy, tak vidíš, jak se to tam prostě všechno láme. Dejme tomu v tom roce 1960, už teda já nevím, po smrti jak Stalina a podobně, že jo, už je ta společnost jako optimističtější, jo, už ta studená válka furt jako, jak sice tam jako působí, ale jako setřeseš ze sebe ty konflikty a díváš se dopředu vlastně. A je vlastně pro mě hrozně zajímavý, jak ty některé motivy těch 60. let se zase teďka jako vracejí zase po těch 60. letech. Jo? Je to, co máš na mysli? Ale celou řadu věcí. To znamená jako dobrý život, to znamená nějaký druh takového trošku jako konzumního duchovna, jo, jako vegetariánství, mezi mladýma lidma, takový ty to komunitní sdílení vlastně, důraz na to nemít moc věcí, mít spíš zážitky. Jo, takhle, když si to spočítáš, tak já mám prostě velký pocit motivu 60. let ve spirále se prostě vracející. Ještě mám jedno téma, kterého bych se v kontextu odolnosti chtěl dotknout. Dopřál jsem si kroniku Morového roku, Daniel Defoe, velká morová epidemie 1765 v Londýně. Čekal jsem, že na konci knihy bude třeba aspoň doslov na téma, jak se z toho pak následného ještě požáru, který rok později přišel, ten Londýn začal sbírat. Jak probíhá ta obnova toho, teď už nejenom obrazně, ale doopravdy vypáleného Londýna po následně roku 1766? Tadle ten případ se vlastně často uvádí jako příklad obrovské modernizace Londýna. Jo, ale ona vždycky modernizace je za nějakou cenu. K modernizaci typicky dochází po válkách. Mluví se o kreativní destrukci, ale když dochází k té destrukci, tak umírají jak špatný, tak dobrý lidi. Když dochází k destrukci, tak odcházejí nejenom špatné instituce, ale i dobré instituce. Jo, a teprve na to uvolněné místo vznikají instituce nové, které jsou asi jako celek lepší, protože počítají už s tou změnou, nebo chtějí něco prostě jako popostrčit dál, ale není to jako úplně jednoznačný. To znamená, když je mor nebo když je nějaká rána, on to popisuje Prokopius, tak někteří lidé se stávají lepšími lidmi a jiní lidé se stávají horšími lidmi. A to platí i pro ty instituce. Mimochodem, to je násyp taleb teda, z hlediska rezilience je hrozně důležitý mít funkční instituce. Jo, nemusíme mít funkční politiky, ale musíme mít funkční instituce. To znamená, já v tom minulém roce jsem se mockrát zamýšlel nad tím, jestli nedochází náhodou v České republice a leckde prostě jinde k dysfunkci institucí. Ono na tom ministerstvu zdravotnictví máme pocit, že jsme to viděli teda jako v přímém přenosu, že jo? Ale mě už lidi před 10 rokama upozorňovali na možnost kolapsu státní správy. Jo, to znamená, chceme-li se dobře připravit na budoucnost, tak musíme mít fungující instituce. Abychom mohli mít fungující instituce, musíme se mezi sebou domluvit. My dva se domluvíme, ale už politické strany ze zásady se nedomluvějí, že s tím přišel někdo jiný. Spor. Ano, ano, ano. Oponování, my to víme líp, oni dělají chybu. Ano, ano, ano. Jo. A to se dá zlomit. Dá se to zlomit pomocí vlastnosti, která je diskutovaná teďka hodně v Anglii, jak je v Anglii v problémech prostě po Brexitu. A oni říkají intelektuální pokora. Intelektuální pokora se dá definovat psychologicky, a je to schopnost právě domluvit se s nás, přijmeš názor někoho jiného. Lidi, kteří mají intelektuální pokoru, tak když narazí na názor, který je odlišný, než si myslej, jo, třeba, že se ochlazuje pod nebí, tak to nezavrhnou, ale zkoumají ten názor, aby si udělali prostě jasno. Lidi, kteří mají intelektuální pokoru, a to zase není nějaká esej, to je prostě výsledek výzkumu, si spíš myslej o svém protivníkovi, že to je dobrý člověk. Jo? Jsou takový jako docela jako detaily teda. No,
Takže když máš tu intelektuální pokoru, která se dá vypěstovat, dá se naučit, tak je možnost lepší domluvy mezi lidma. To znamená společné řešení problému. A mě na tomhle tom ještě jako zaujalo hodně vlastně definice inteligence. Jo, protože bylo měřeno, nakolik má, dejme tomu, intelektuální nepokora vliv na inteligenci. Když to měříš na IQ, tak vůbec žádnej. Jo, můžeš být naprosto samolibej a furt zůstáváš vlastně hodně inteligentní. Ve smyslu logický inteligence měřený teda IQ. Jenže tyhle ty samolibí lidi, tedy s nízkou intelektuální pokorou, mají pocit, že se narodili chytřejší. Jo, a že se narodili svým způsobem lepší. A všichni ostatní jsou teda horší, hloupější. Horší, hloupější, nemusí mít pravdu, nemusíš se s nima bavit, jo, a můžeš je nějakým způsobem ignorovat. Zatímco ty lidi, kteří mají tu intelektuální pokoru nějakým způsobem vyvinutou, tak mají tendenci dívat se třeba i na vlastní výsledky, jako zase, že nejsou tak jako moc dobrý, ale hlavně vnímají inteligenci jako něco, co roste celý život. Jo, to znamená v dlouhodobém měřítku a zejména v těch dynamických dobách, kdy se hodně věcí mění, tak ty lidi takový spíš jako nenápadný a tak dále, mají dlouhodobou výhodu v tom, že jsou schopní se něco naučit a líp se pak přizpůsobují situace. Snažím se teďka si pospojovat vlákna toho, o čem jsme se bavili. Vychází mi z toho, kdybych chtěl odejít z tohoto našeho povídání s nějakým svým výhledem do budoucna, říkal bych si, poslední vlákno, které by mělo být pružné a nějak odolné, jsem já, mý blízcí, moje společnost, jako komunita, se kterou se potkávám, a naše vztahy a nějaké naše rezervy, nějaké naše zásoby. Pak si říkám, takže to znamená, že tedy mám to v rukou nějakým způsobem, mám na to vliv, to je důležité. Nejsem vláčen, nejsem otrokem dění a rozhodování jiných, mám na to vliv. Druhá věc, říkám si, nesmím se ale izolovat, taková ta myšlenková cesta, všichni jsou špatní, vláda je špatná, politici špatní, institucím se nesmí věřit, jenom sám musím si to pohlídat, je stejný nesmysl, jako ta předchozí iluze, že to řídí ostatní. Já zkrátka potřebuji, aby ten systém fungoval. To znamená, měl bych ho nahlížet, snažit se v době klidu mu pomáhat, aby fungoval, a v době krizí ho podpořit, ten systém, tedy podílet se na komunitním dění, neobcházet nějaká nařízení, u kterých vidím smysl, a respektovat nějakou tu, to je teda napadla pěkně stupidní, jako věta, jak to označit, nebo slovo, jak to označit, skupinovou loajalitu, nebo něco jako režimní angažovanost, nebo něco takového. A ta třetí věc, to je čínský způsob mimochodem přistupování ke krizi, nebo obecně teda asijský. Jsi loajální. Jsem loajální k ostatním i k systému tedy. Ano, zejména k systému prostě. I když ten systém třeba za moc úplně nestojí, tak v tu chvíli je lepší ta stádní loajalita než osobní buřičství. To je obzvlášť v dnešní době velmi teda cenná poznámka. No nevím, jestli je to cena, jako myslím, že většina lidí tohle to nesnáší, protože má přesně opačný dojem, že má cenu protestovat. Přesně tak. A těch buřičů, obzvlášť teď, je teda kvanta. Jakože to hlavně na všechno nadávat, ale málo něco tvořit. Společnost je tím jako impregnovaná, jo, a dokonce i když politik udělá cokoliv, tak v jakýmkoliv médiu většinou ten moderátor se optá způsobem znevažujícím, jako řekl bych. Jo? To znamená, je to tady všude, stalo se to sociální normou v této chvíli. To jen si dovolím takovou svoji malou odbočku, že mě občas lidi píšou právě tady na Houseboatu do poznámek, že se málo hádám se svými hosty. Mně to přijde jako úplná pitomost. Když proti mně sedí sociolog, který se tomu věnuje 20-30 let, tak já, i kdybych se na ten rozhovor chystal měsíc, ani náhodou nedosáhnu jeho znalostního pozadí a přijít teda na ten rozhovor s pocitem, že si ho rozeberu, mě přijde úplně zcestné. Je třeba ho poslouchat a pak si říct třeba toto mi sedí, toto mi nesedí, toto patří do mého života, toto nepatří do mého života. Ale znalostní basement ten člověk má vždycky dál než já. Ano, z hlediska intelektuální pokory je to tak,
že vlastně ty nepokorní lidé se dívají na svět jako na fotbalový zápas, kdy je jeden proti tomu druhému a jeden vyhrává teda. Uh-huh. Jo? Uh-huh. A snaží se identifikovat se vlastně s tím vítězem. Jo? A těch lidí je víc, než těch lidí intelektuálně pokorných, ale ty intelektuálně pokorní lidi právě proto, že poslouchají toho druhého, tak jsou nakonec schopni nějakého kreativního nebo pozitivního prostě řešení, nebo aspoň se domluvit, když se nedomluví, tak radši někam jinam odejdou teda vlastně. Uh-huh, uh-huh, jo? To znamená, těm hádavcům málo kdy patří budoucnost. Těm uh-huh. patří tento okamžik, možná zejtřejší. Jo? A že těch hádavců v politice a leckde je prostě až dost. A poslední bod, který si z toho nějak extrahuji, a na ten se tě musím zeptat, je vědomí času. Teď je to blbý, teď mě to trápí, teda ne reálně, v těchto dnech je to zrovna docela dobrý. Dělá se jaro, chodíme ven, uvolňují se nám podmínky, ale v době, kdy jsme byli doma zavření, tak to bylo mnohdy velmi nepříjemné, ale všechno má nějaký svůj konec. Každá nepříjemnost se nějak změní. Jsou nějaké cykly? Jsou nějaké vypozorované doby, že si člověk zpětně může říct, hele, ten průšvih, i když je blbej, obvykle netrvá díl než 2 roky, 5 let, 7 let. Nebo naopak, cykly nejsou. Vydržet, hledět si, budovat si vlastní život a věřit, pokračovat. Cykly jsou a cykly jsou nepravidelné. Já, možná taková jako myšlenka jenom od Indiánů. Indiáni říkali, že v životě každé generace je jedno období klidu, jedno období neklidu a pak většinou ještě jedno období klidu. Jo, uh-huh. To znamená, že každá generace si prochází nějakým velkým problémem a nějakou velkou přestavbou. Já si myslím, že tohle je docela pravda. Bezva. Děkuji moc. Děkuji pěkně. Děkuji.